Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u 21. epizody ze hry Beyond Two Souls. Máme před sebou kapitolu pronásledování, takže se na ní hnedka vrhnem. Budu rád za každý palec nahoru, za každý odběr, pokud ještě nemáte, a jdeme na to. Good night, princess. Is Nathan okay? When will I see him again? Oh. I don't know, honey. He hasn't left his office in 3 days. He loved his wife and daughter more than anything in the world. But we can try again tomorrow, okay? Now you get some sleep. Tak to musí být těsně po tom, co on, ten Nathan, přišel o tu dceru se ženou. My jsme tenkrát viděli ty duchy, oni sám... Tyva, teď o tom mluvím, do prdele. Ty král, fuj. Teď jsem o tom chtěl mluvit, že jsme je viděli tenkrát. Já za ní nejdu. Co na to řekne Aiden? Nic. Dobře. Ty kráso, to je borka. No jo, vlastně, ale to jsou duchové. No nic, hele, nebudeme se teda nikde toulat, půjdeme rovnou za ní teda. To vypadá na jeho dceru. Tohle bude jeho dcera. Tyhle, to je creepy jak svíja. To je hustý, ona mi chce něco ukázat. Někam nás chce dovíst, ale kam? Nevypadá vůbec dobře tohleto. Jo, já jdu. A pak to sem. Počkej, to jsem v té čekárně, ne? Jo, my jdeme za Nathanem nejspíš asi, aby nebyl sám. Oni chtějí prostě, aby nebyl sám. Určitě, no. Jasný. Jody. What are you doing here? It's late. Go back to bed. Posílá mě tvoje dcera. Jo, tak ho obejmem. A sakra, jasný. Ty, no, tak tohle, to bude asi hustý. Don't be sad, Daddy. What did you say? It was so quick. Mommy couldn't do anything. But it didn't hurt. Stop it, Jody. It didn't hurt at all. You hear me? Stop it right now. We're here, Nathan. We're right by your side. Helen. Laura. We love you, darling. We'll always love you. Talk to me again. Jody. Make them come back. Make them come back again. Can't. They've gone. Please. Don't leave me. Don't leave me. I miss them so much. Don't
Tyjo, to bylo hustý. Já mám normálně husinu, čověče, z toho. Kudák Nathan, tyjo. A tak aspoň se mohli, hele, rozloučit, tyjo. Černé slunce. To by měla být poslední kapitola. Mám takový pocit. The active condenser in the Republic of Kazakhstan has been destroyed and the rift is now inaccessible. We are now the only nation with access to the infraworld. This situation opens up new strategic and military perspectives. Oni si prostě nedají pokoj, ty vole. To nemůže skončit jinak než průserem tohleto. We've already found ways of linking entities to human soldiers, and this is just the beginning. Now, this is more important than the race to space for developing nuclear capability. We have discovered a new world. A world for us to conquer. Ne, ty vole, oni ho nemůžou zkoumat, ty vole. Všichni lidi musí prostě dobíjet, ty vole. To je jediný, co umějí, ty jo. Do prdele s váma. Konferenční místnost, no. Ty to zaprd. A Ryan je tady, hele. No vidá. Tak co ty kluku, vole, ušatá. Ufňukánku. A je tak, hele, on v celku byl hodnej, jako... Kolikrát byl na nás ošklivej, úplně na začátku byl na nás ošklivej, ale pak jako, zas, tak není úplně špatný. They were busy talking about their plans to take over the world. So I left them to it. We played our part in all of this. They told us we were doing the right thing. But all we did was allow the Pentagon alone to control the infraworld. So what are you gonna do now? No, normální život nevím. Leave. Ale zkusíme to. Go somewhere far away and just try and lead a normal life. And what about you? CIA has it all mapped out for me. Top tier, big car, golf meetings. I mean, I haven't given him an answer yet, but it's worth considering. Listen. Jody, I know it's been complicated between us. And I didn't always do the right thing. But maybe we could start again. You know, try and build something together. I mean, after all the stuff we've been through, maybe we could make it work. To je docela zajímavý moment, ty vole. To si musím promyslet, ty vole. Tohle si musím promyslet, ty vole. Jako, hele, on se snaží. Byl nepříjemný, byl to parchant, sral mě celou hru, ty vole. Ale přes to všechno, prostě přes to, jaký byl ufňukánek, tak se, hele, on se nepřestal snažit, ale... Jo, i když jsme ho odmítali, i když jsme mu nadávali, ty vole, poslali jsme ho do prdele, tak on prostě furt tlačí na pilu a nepřestal se snažit. Jako já, jako bych to měl ocenit, takovouhle snahu. Jako na druhou stranu mě sere, že si nedá pokoj, ale říká to tím způsobem, jako že... Ale víš co, zkusíme to. It's worth a try. Jo, hele, nemůžeme být porád, kurvy. Víš co, musíme taky někdy polevit. No to doufám. Ah, there you are. Nathan's looking for you. Come on, I'll take you to his office. Later, Ryan. Oh, you know what? I got a single malt in my office that needs sharing. Meet you in a few? Never say no to a single malt. Great. I'll see you in a bit. Let's go, Jody. Nathan's waiting. No, tak uvidíme, no. Jako, hele, mohli jsme ho odmítnout. Ale já nemůžu být furt taková svině, ty vole. To musíte prostě pochopit.
Jo, všechno má svůj happy end. Kurva fix. Ryan's a good guy and I think he really cares about you. I know. And I'm gonna do everything I can to make it work. Okay. Ty kráso. Ukaž to. To je ono jo, to je ten portál. Tyjo, to je ďoura. Ale oni už to spustili jednou a dopadlo to hodně blbě. Call it the Black Sun. The most powerful condenser ever built. We let the Infoworld expand around it. Makes it easier to study. Has anyone been in there? I don't think anyone could survive it. Nothing in there but our worst nightmares. Come on, let's go. My jsme ale Nathanovi říkali, aby jim to už nedovolil. On prostě neposlech. Ten Nathan. Jako, co chcete, ale on to zkoumá a jako nemůže nechat jen tak to, co ho baví, že jo. Ale rozum by mohl mít teda. Whatever Nathan says, be careful. To je trochu divný. Nathan je přece náš přítel, on nás vychovával, proč bychom si měli dávat pozor? Ergo to nám ten Cole nemohl říct, kruci, teď vole, jsem na váškách úplně. Tady o něco jde. Tam bude něco hlubšího, hele. Jestli tam nebudou hrát roli, tyjo, ta dcera s tou jeho ženou, tyjo. To bude něco takovýho, to bude něco s tím, tyjo. Jody. I'm so glad to see you safe. I kept my part of the bargain. Now it's the CIA's turn. As far as the CIA is concerned, you no longer exist. No vida, že by dodrželi slovo. Pas máme, super. You're now Elizabeth North. New identity and new life. Elizabeth, hezký jméno. Ty kráso. For services rendered. That should help make a new start. Jo, do začátku, já myslím, že to bude stačit. Thanks. $500,000, ty vole. Super. Before you go, there's one last thing I'd like to ask. Ty vole, teď to přijde. When my wife and daughter disappeared in that accident 15 years ago. Ty vole, říkal jsem to. Neříkal jsem to. I cried a lot. Banging my head against the wall trying to figure out why. Why them? Never being able to hold them again. It was like a wound that wouldn't heal. But then you came along. And I realized they were still here all the time, near me. I just couldn't see. Oh.
family gave me everything I needed to study the infraworld. They were interested in military applications. I was interested in seeing my family again. It's taken me some years, but I finally succeeded in creating this. Hello, my darlings. Helen. Laura. I miss you so much. I come to see them every day. Soon we'll be together. I'm working on a modified condenser that can communicate with souls of the infraworld. Speaking with the dead, Jody, can you imagine? What do you want from me? I want you to help me talk to them. I want to hear their voices. I want to tell them what I'm doing. Until I finish my research, you're the only one that can do it. Jo, to je divný. To je divný. Ty vole, tyhle rozhodování, hele. Já vím, že je to neetický, že by to nemělo být, že bychom to měli odmítnout, ale měli bychom to možná přijmout, protože se o nás staral, aby byl na nás hodnej, ale není to správný. Nathan. No. No, don't ask me that. I haven't heard their voices for 15 years. Since that day, I heard them through a little girl. You. I'm begging you. Jody, do this for me. Give me your hands. Okej, no. Tak nás ukecal. Uvidíme, co se dá dělat, no. Můžem to pro něj udělat, ale není to správný tohleto. My darling. I missed you so much. Let us go, Nathan. You're hurting us. You've got to let us go. Let us die! You. You're lying. Helen didn't say that, you did. You're keeping them here. They're being torn apart between two roles. That's not true. You're lying. I know they want to be with me again. I know they want to be with me. Suffering, Nathan. If you love them, if you really love them, you've got to let them go. You can't cheat death. Cheat death? Death is nothing. You hear me? Nothing. Goodbye, Nathan. I hope you find peace. No, máš to těžký, chlape. OK, jdeme začít nový život. Nate na to nějak vzalo, hele, já vím, že ztráta rodiny je hrozná věc, ale... hraničí to trochu se šílenstvím, tyjo. Ale kolem to říkal, tyjo, že něco nehraje prostě. Jinak by nám přece neřekl, že bychom si měli dávat pozor. Thank you.
Ty vole, já to věděl. Já to tušil úplně, že nás nenechají prostě odejít. Good to see you again. Well, you put us in a very difficult situation, you know that. We can't let you go. We can't kill you either. We don't know what you'll do on the other side. So there's only one appropriate solution. We inject you with a neuroacid, which will put you in a permanent prdele, ty sračko. Exactly what we did with your mother. A simple and elegant way to put an end to our collaboration. To byl von, co uvedl do komatu naši matku. Ty parchante. Grateful for your help. Ty to sami chtějí udělat s náma. No tak to jsme v řiti. Jody. You opened my eyes. It was so obvious, but I didn't want to see. Help me, Nathan. I'm going to accomplish man's oldest dream. Nobody will have to die anymore. No one will ever be separated again. The containment field. I'm going to deactivate it. The infraworld will spread through our dimension. Life and death united in one world. It's not just souls on the other side. It's death. I've beaten death, Jody. Everything's gonna be just fine. You need to trust me. Everything is going to turn out fine. Jemu už definitivně hráblo. On to chce odpojit, ty vole. Tak to je nádherný. To je nádherný. No, nicméně, dámy a pánové, dneska to tady ukončíme. Protože tahle kapitola by měla být, myslím, že poslední. Takže příští epizodka by mohla být tou poslední, nejspíš. No, je to celkem zajímavý. Takže Nathan, kterýho jsme měli vlastně nejradši, se de facto vlastně zbláznil, protože jeho ta smrt té dcery a ženy tak strašně vzala, že chce prostě ten infrasvět pustit prostě do našeho světa, ty vole. No, je to pěkný teda, no, takže já předpokládám, že tomu budeme muset nějak zabránit, nebo co uděláme s Nathanem, to nevím. Cole něco podobného tušil, doufám, že tohleto, co se nám teď stalo, že netušil Ryan. Protože jestli jo, ty vole, tak už ho fakt nakopu do prdele, jo. Protože teď na začátku téhle epizodky jsme vyměkli, jo, dali jsme tak nějak souhlas, že by to přece jen šlo, pokud se nebude chovat jako totální hovado, ale jestli v tomhle v tom má prsty, jo, fakt mě to zajímá. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc a uvidíme se zase příště u další epizodky. Do té doby se mějte a... Ciao.